Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího svého videa The OMS 2. Jak jsem minule sliboval nebo předznamenával, dneska bychom si projeli linku 19 na mapě Ústí nad Labem. Je to jediná linka, která se tady dá jet. Mapa je už postarší, ale já myslím, že pořád je docela pěkná a hlavně je to linka z reálného prostředí, jo? Není to vymyšlený. Tak, s čím pojedem? Já se teda přepnu na venkovní pohled na autobus a jak vidíte, pojedem se Solarisem Urbino. Snažil jsem se ho připodobnit co nejvíce originální předloze. V Ústí nad Labem mají dva tyto vozy, i když v poslední době asi už koň stouží spíš jenom jako zálohy, bych si typ na nějaký výpomoci. Jsou to plynové autobusy, takže jsem horko těžko teda sehnal plynovou nádrž, kterou jsem si tam na ten model přidal. Není to úplně 100% reální, jo, i repainty, ty naštěstí někdo udělal, takže o ten jsem se starat nemusel, já jsem si tam jenom dopsal poznávací značku. Sedačky bohužel nejsou ty originály, které v tom jsou. Jsou tam jiný typ sedaček, takový plastový s čalouměným jenom sedákem. Tyhle ty jsou spíš v těch 15-metrových urbínech, co mají, ale nevadí. Tak, takže dost okecávání. Jízdní řád tady už mám aktivovaný. Pojedeme tady teda s odjezdem 15:47. Já na startu myslím, že to bude mít tak akorát. Podíváme se ještě na počasí, jaký je, protože já vůbec nevím, jaká je teď teplota, 15 stupňů, tak jen trošku přitopíme, ale nebude to potřeba nějak moc. Tak tady se nestartuje klávesou M, ale furt se mačka Ečko, dokud ten autobus nenastartuje, tak. Zapneme palubní počítač, protože se tam budeme se nastavit linku a asi mezi tím, než se aktivuje palubní počítač, tak si pohraju tady s tím topením. Zatím asi nám tady uzavřený okruh, aby se nám to rychleji ohřálo. Můžeme zapnout světla, jelikož ono se nám asi bude postupně stmívat, si myslím. Tak, identifikátor. Nemám tam bohužel český počítač je KZ nebo něco podobného, takže musíme se spokojit s tím polským. Natolik zběhli v těch modech nejsem, abych tohleto dokázal předělat. Hlavně mně to přijde teda hrozně složitý. Tak, tajný pin 1, 2, 3, 4. Jinak je to Solaris z toho polského paku. Solarisu, pokud vás to zajímá. Jenom teda jediná moje úprava je, že jsem tam skutečně přidal na střechu tu nádrž. Zvuky jsou původní, jo? Neměl jsem to, nemám žádný zvuky plynovýho Solarisu. Jo? Vybral jsem si tam teda ten správný motor, Cummins, převodovku Void, to ano, ale jsou to zvuky naftového motoru. Nevím, na kolik se to liší. Tak, zadám linku, takže 0,19, 0,0, pořadí je 0,2. Ještě jednou enter, podvojní nechceme, odjezd 15:47 revoluční. Podíváme se, jestli se nám to na panelech... Jo, jelikož už tady stojí cestující, tak asi to je správně, takže já je pustím dovnitř. Ústí mají autobusy nástup pouze předními dveřmi, nebo aspoň měli, nevím, jestli to platí ještě dneska. Ale pochopitelně toho se tady nedosáhnu, to by se musel upravovat složitě skripty, takže... Tak se na to vykašlu. Já jim tady můžu rozsvítit, dám tam jenom takhle menší osvětlení, si myslím, že to stačí, jenom takhle těma dvěma zářivkama vzadu zatím. A jak jsme na tom s odjezdem? Odjezd 15:47. Já teda teď odhlásím, mám tady zapnutý hlášení, nevím, jak to bude fungovat. Pokoušel jsem se to zprovoznit, uvidíme. Rejice. Konečná zastávka. Jo, tohle to první hlášení. Bohužel není to pravý. Rýdí se konečná zastávka, ale nevadí. Tak, 15:40. Jo, Rýdí už nám dopíská, už máme odjezd výborně, takže já zařadím, odbrzdím a jedem. Jo, nejedem, nemám zapnutý volant, tak se omlouvám. Dobrý, teď už jedem.
Tak, trošičku to bude problém tady neštrihnout ten barák. Ten první úsek tratě je velice úzký. Hlavně se jenom modlím, aby jsme tam nepotkali auto. Protože to nevím, co bych pak dělal, asi bych musel do škarpy nebo co. Jo, jinak mám zapnutou tady navigaci a můžete vidět, že tam je občas nějaký ten tady pokyn číslo. Tahle ta mapa je specifická v tom, že tam vlastně máte jakoby kampaň, jo? Máte tam příběh, jo? Já ještě odhlásím další zastávku. Jo, mají tady dvojité hlášení. Nejdřív je název na zastávky a potom příští zastávka. Jo, takže... Teď nevím, co jsem povídal, no prostě doufám, že tady nepotkáme auto a že tady je ta kampaň, což je vlastně jakoby autoškola, jo, tu já vůbec nebudu tak, ale lidi víte, já vás asi přejedu takhle. Já se musím podívat zvenku, to bych nerad bych je. No tak já musím trošku couhnout, když jsme takhle blbě jste sem nalezli. Nechápu proč, asi toužíte potom být přejeti. Tak. Někdy je to problém, že ty lidi nepřijdou k tomu autobusu. Tak, tentokrát to vypadá, že půjdou. Napomněl jsem odhlásit. Rýce sanatorium. Tak. Ano, tady v té mapě Ústí je to vůbec s tím hlášením někdy trošku problém, ale já jsem si teda pohrál s hov souborem a názvem těch hov souborů, aby tam nebyla čeština, takže snad mi to bude hlásit dobře. Tady koukám na počítači, mi to nevím proč. Neukazuje, nepřeskakuje to zastávky, což by teda podle mě mělo. Zkusím ještě dát enter, jo. Jo, ukazuje zpoždění minuta. Jo, příští zastávku. Příští zastávka, Sibirská. Jo, Sibirská, tak jo, že to vypadá dobře, hlášení, že nám snad bude fungovat. A tady je ten úzký úsek, kde teda doufám, že nepotkáme auto proti, jinak teda nevím, co budu dělat. Tady, jak vidíte, není kam uhnout. Tak. Tak, dojeli jsme do města Ústí nad Labem, protože jsme začínali v Rýjících, což už je mimo město. No a tamhle, jak dojedeme na Sibirskou, tak tam odsud už je ta silnice v pohodě v celku. Možná ještě o kousek dál. Tak, na Sibirské nikdo nečeká. Sibirská. Takže já asi ani nebudu otvírat dveře. A nebo víte co, můžem otevřít, pak zase zavřít. Já totiž nevím, jestli ten počítač si to uvědomí, víte, proto jsem to radši udělal, tak. Tak, odhlášíme další zastávku, protože ona je hned tamhle kousek. Příští zastávka. Sibirská sídliště. Jsem rád, že se mi podařilo to hlášení, protože to jsem do poslední chvíle nevěděl. A skutečně ta likvidace češtiny pomohla. Tak. Sibirská sídliště. Tak. Díčky nastoupily. Jdeme dále. Příští zastávka Rýjická. Tak, tady musíme dát přednost, i když ono tady asi nic nepojede. Jinak doprava si můžete všimnout, že jsou tam ty originální vozidla, které jsou přímo v OMSI. Já jsem si popravdě... Ježiš, teď jsem si zabrzdil.
ruční brzdu. Netrouhl jsem si to změnit z důvodu náročnosti. Obával jsem se, aby mi to nezačalo ještě víc sukat. I tak jsem musel... I tak jsem musel snížit si hodně nastavení, aby to šlo aspoň nějak tak plynule, jakž tak. Ale čas nula, tak nám to dokonce, že bychom neměli ani zpoždění. Tak, odhlásíme další zastávku. Příští zastávka, obchodní dům Květ. Ode Květ nás čeká. Tenhle úsek je trošičku delší, teda bez zastávek. Ale pořád je to MHD, takže není to jako u linkových. Takhle jsem se do toho zamotal. Není to jako u meziměstských spojů, kde je ta vzdálenost větší poněkud. Tak, tady to trošku blbne. Jsem přesně čekal, že to udělá ty auta ve vzduchu nad křižovatkou. Nevím, proč to tohle dělá, jako nepochopil jsem to. Ale stává se mi to pokaždý, když tady jedu. Tak, tady odbočíme doprava a jsme na zastávce OD Květ. Se nepodíval, no, tak tam zrovna něco vdáli jede, tak honem pryč odsud. To je nějaká hrbolatá silnice. Obchodní dům Květ. Tak. Podní jenom Květ, ale já jsem zase od... Já vždycky zmáčknu po paměti čudlík pro přední dveře. A neuvědomím si, že tady musím mačkat, aby se mi otevřeli všechny, protože nevím... Jestli někdo nebude vystupovat. No teda, to samozřejmě ukazuje tu žádost, jo, ale... Příští zastávka Opletalova. Tak. Letalová. No a pak už najedem na nábřeží, nebo ne nábřeží, to není nábřeží, podél trati železniční, pardon. A... Tam nic nejede, nevypadá to. Opletalová. Brzdil už teda, no není, nejsem dál za označníkem, dobrý. Tak. Tak, odhlásíme příští zastávku. Aha, tak tady mám chybu, poněvadž je slyšet ticho, takže svádovský přívoz jsem udělal nějakou chybu. Tam se mě to neukazuje, nebo neukazuje, spíš nic není slyšet. Dobrý, nic nejede, jedem. No nic, no tak, ale pořád jsem byl docela úspěšný. Pokud to bude jenom tahle ta jedna zastávka, tak to ještě není taková katastrofa. Já ani nevím, kolik je tady rychlost, myslím, že 70, ale stejně tamhle bude mít zastávku. Tady už je stejně 50, to nemá cenu nějak rozjíždět mohutně. No jo, tak svádovský přívoz se mi nepovedl. Se asi nevšim, že tam je nějaký znak, který vadí. No, je to někdy problém. Ty autobusy vlastně skoro všechny nejsou vůbec dělaný na české prostředí, nepočítají s českou diakritikou. Ty fonty většinou nemají český znaky. A někdy to zlobí, tak. A tak autobus se na mě vykašlal, prej už nebude hlásit ani dál, ani tu pekařskou, což by měl. Nevím proč, co se mu nelíbí. Tak asi hold, máme hlášení jenom na půlce trasy, no, nedá se nic dělat.
se můžeme rozjet, protože tady je... No, tak tady už je konec 70 stejně. Tak já to zase zbrzdím na těch 50, ať neporušujeme předpisy, ale zase je to kousek úsek bez zastávek, tady musíme nadjet nad jinou silnicí. Tamhle jde kolega proti směru, jak my můžeme bliknout. Pozdrav. Tady nadjedem tu silnici a za nadjezdem je právě zastávka pekařská. Akorát mě teda mrzí, že už nemáme to hlášení. Renault Trax, tak mě radši brzdí, abych tu zastávku přejel, i když ona je až tamhle. Tady herbola tu silnici. On teda stejně nikdo tady ne to nechce vystupovat, jo, ale jak říkám, já tady stejně radši zastavím. Můžeme se podívat, jak jsme na tom časově, je 15.58 a my tu máme být 15.58, dobře, takže jsme tu vlastně akorát. Tak jo. Příští zastávka stavební stroje. Tak tahle zastávka už mi asi funguje. Takže asi ta pekařská, ta předtím, hold, jsem neudělal správně. Ale tak ta hra není jenom o hlášení, že jo. Některý mapy ani hlášení nemají, některé autobusy neumějí hlásit, nebo to hlášení potřebují jinde. To už jsem se teda naučil předělat, ale i tak. Divný, že na mě neřvou teď, že jezdím jako dobytek, ale... My jsou teda vůbec nějak sticho ty cestující, jestli jsou z toho tak vystresovaní chudáci, že radši nemluvěj, nevím. Ale v Ticketpaku mám české povídání, takže nic jim nebrání se vyjádřit. Tak, tamhle máme teda stavební stroje zastávku. Pomaličku se blížíme k cíli, už nám toho moc nezbývá. Ale paní tady stojí, tak ji zastavíme. Teď jsem asi lízl obrubníček. Paní jde správně před níma. Tak. Jak samozřejmě není to zdaleka nejnovší autobus, který v Ústí mají. Už dneska přece jen ne. Ale pořád si myslím, že i ta třetí generace Solarisu Urbino není vůbec hošklivá. Mírové náměstí nám to taky nehlásí, no tak koukám, že to moje úprava ještě má své určité rezervy. Možná vadí ty mezery. Zelenou. Pokračovat i dál. Já jsem se nepodíval na teplotu, jestli už jim tam nevyhřívá moc, tak na další zastávce se mrknem, i když ona už je to předposlední zastávka. Ne, já zůstanu v tomto pruhu. Už tam někdo chce vystupovat, ale to si ještě počkáš, kamaráde. Ještě kousek cesty. Jeden po...
se máme železniční trej z druhé strany a tamhle most přes Labe ke Střeku. Tak, tady odbočujeme doprava, ale máme zelenou šipku, tak jo, tak opatrně, abych tady něco nevzal vedle. Nic tam není, takže můžu klidně jet. Tak, co tady? Ale tam máme zelenou, ale než tam dojedu, tak bude asi červená. No, jak to říkám. Nic. Tak si počkáme hold na zelenou a... Tak, jak je to s obsazeností? No, máme to docela plné. Já se teda podívám, jak je to s tou teplotou. No, 22. Ale tak to už jim to topení můžu trošku stáhnout. Koukám, cirkulace už je pryč, ale dobrý, takhle stáhneme teplotu trošku. Vnitřní cirkulace už se vypla, to je dobře, aspoň to nemusím sám řešit. No až nám tady odjedou auta zhora, tak pojedeme tamhle kousek, už je vidět zastávka, to je předposlední a pak už bude jenom revoluční a pak popojedeme na odstavnou plochu a tím jsme na konci, že? Tak, dobrý, jedem. Doufám, že nám tady nevleze pán na přechod. Vypadá to, tak je to dobrý. Tak vystavíme až u toho druhého stanoviště, ne, ta je u toho prvního. Jo, ještě jsem zapomněl jednu věc k tomu autobusu, v čem se liší oproti původní předloze. Mírové náměstí. Polský, protože to vychází z toho polského modelu, tak oni mají, Poláci, tam to dělené čelní sklo s tím sloupkem uprostřed, jo. To ty český Solarisy, snad u žádného dopravce jsem to neviděl. Možná, že někdo to má, tím pádem jsou i jinak stěrače, jo, ale v Ústí to rozhodně takhle nemají, jo. Ovšem na takovou úpravu já jaksi se necítím. Na druhou stranu, že jo, já když takhle natáčím ta videa, tak si chci zahrát. A ne se předtím hodiny a hodiny připravovat a dělat nějaký prostě úpravy modů, aby to bylo co nejreálnější to. Takže se omlouvám, jestli tím někoho urážím, ale opravdu, jo, ještě ne, až u toho druhého stanoviště zastavujeme. Takže konečná stanice revoluční taky nefunguje, ale dobře, hlášení teda myslím. No, takže už necháme pouze lidi vystoupiti z našeho plynového Solarisku a popojedem, tady ani nemůžu udělat hezkou fotku, protože mi tady furt něco vadí. Nic nevadí, tak zavřem dveře a popojedem na stanoviště a tím jsme... Tím jsme skončili. Nejedem doleva na parkoviště, jedeme tadyhle jenom kousíček. A tady zastavíme, objeví se nám jízdní řád, no a tím jsme úspěšně odjeli Ústí. Odjeli jsme to, vy tu tabulku nevidíte asi bohužel, ale odjeli jsme dobře, přijel jsem s 25 vteřinama zpoždění, takže úplně pohoda. Největší zpoždění jsme měli na Rýce sanatorium, kde bylo 56 vteřin, ale jinak to bylo všechno méně.
Tak, takže já zabrzdím, ono už nám tady skočilo, koukám odjezd na další spoj. Vyřadíme, zabrzdíme, vypnu motor, světla nechám jenom na parkovačky, tady můžu vypnout světla vevnitř všechna. Otevřem si přední křídlo, abychom mohli vystoupit. Otevřem si kabinu, abychom mohli vystoupit a tak. Přehodili se nám panely, nepřehodili, furt tady máme revoluční, to bych musel asi do té kasy zadat. Já to schválně ještě zkusím, jenom teda odhlásit, jestli se to přehodí. Ne, tak ne no, musel bych si to v té kase zadat, to druhý pořad, nebo kase, po albumním počítači, ne v kase. Kasu tady sice máme, ale prodej lístku, jak si řidič, nevím, jestli v Ústí řidič prodá lístky, asi jo, když mají nástup předníma dveřma, ale rozhodně ne tady s tímhletím nějakým německým nebo polským počítačem, nebo co to je. Tak fajn, já myslím, že teda dneska se to byla pěkná jízda, i když teda možná pro někoho z vás krátká. No a příště si zase dáme nějakou příměstskou linku nebo meziměstskou linku. Nevím, buď se vrátíme na Středočesko a pojedeme nějakou ikomáckou linku, teda nebo linku obsluhovanou společností ČSAD Benešov z koncernu IKOM, a nebo úplně nějakou jinou trať, ještě jsem se úplně nerozhodl. Takže se nechte překvapit. Mějte se krásně, no a příště zase ahoj.